Pronto? Wow! Ah no? Příště na to, Kristýnko, nezapomenu. A to je ho. Blíží se závěrečné hody. Luboš? Je to tam. Terasky. Hop to tam. Budeme hrát ještě dál. Ale uvidíme, jestli Strejda to dokáže. A dokáže! Teta, další favorit. Oh, ho, ho, nezvládla roli favorita. Ale co není, může být. A teď to tady máme v přímém záběru. Přímý přenos, to je Venova. Hlava Kristýnky. Sledek. Naprosto jasný. Jedeme dál. Karinka. Hvězda dnešního odpoledne. Kouli, kouli. A to je senzační. A co dorážka? Dorážka mám ceny. Známe už ten pohled. Ale neznáme ten hod. Tak to je bomba! Ljubko, hrej! Pomocník musí vždycky být. To mi skoro každý, ale tak jak on ne. Míša se znovu odhodla a bojovat. No je to tam. Je, ne, je na sebe. Zapomněla vážení na jahody mražený, na jahody mražený, igelitu bání. Zapomněla vážení
Na jahody mražený. Na jahody mražený. Igelitu balený. Zapomněla vážení. Na jahody mražený. Na jahody mražený. Igelitu balený. Na jahody mražený. Držíme ti palce, Karinko. A co dorážka? Jenom jedna, nevyšlo. Čuk. Nemáš. A teď dorážka. Taťko, počkej. Sedíme v hospodě a Lubko se rozhodl, že se půjde zhoupnout na houpačce jako Kristýnka. Ale bohužel asi to nevyjde. Nevím, kam jdu. Also wenn was ist im Muster, bitte, wenn Sie ankommen, dann bloß anrufen. A to na nás čekalo. Byť jsme mu nic neudělali. První Lednicko. Baltická zastávka. Lednici bufet. To vidím jinak, když dneska vlčák cupká s boudou po dvoře přivázanou ke krku, tam se nikdo nediví, nikdo nediví. Pravec je divoký, bojí se, bum, narazí do plotu. Tak jak tak si známe peří, oholí si hlavaž na kost a ti nejšikovnější si v kleci vypichnou oko. A proč to říkám na úvod? Kdyby někdo našel dravce v přírodě, tak ho strčte do papírové bedny. A tu mi úplně jedno, co je za počasí, jestli je plus 50 nebo minus 50. Oni to vůbec neřeší, oni mají peří a to je izo. Volí, Eni, můžete? Volí, kde jsi? Na poté, volí. Přistáváme, výborně. Volí, pojďte velitat. Ale teďka si vždy sedne Evo na hlavu. Kupe schovaně, neumíte. Volí! Tak můžeš, už jsi schovaný. Volí! Tak na polenu, už tě volám. Eli, ty mě nehledej, ty mě nenajdeš. Volí! Tak nezdržuj! Půjde ti. Ahoj! Dobrá! Mladá už ho našla taky. Tak jsme myši, Holanďan jde a vyrobí budku pro sovu pálenou. A my jsme zatím jediní, kteří už ho mají s bílou hlavou. Pán to vysedívá na cestu, jestli se nevrací, jo? Tak, kolega Orlici vypustí a uvidíme, jak to bude pokračovat. Ono nefouká vítr, to se holům nelíbí. Oni mají rádi, když fouká vítr, když je to bez námahy vyhodí do vzduchu. Tak uvidíme. Kolega je odvazuje. Právě startuje. Musí rozletět.
srovna, tam má vítr, teď ju tam srazil k zemi. Hop, hlavně, hej! To se dá, výborně, můžeme zatleskat. Tak zase letí do prostoru, otáčí se. No, má plnej vítr. Foukl vítr a ona pochopila, že už to neutopne. Je komediantka, co? Vy se jí nechce lítat, tak opravdu už bylo hlavu, ale víte, že tam má ještě pořád náznak černého. Tihle orly mají totiž 6 let černou hlavu, černý zobák, černý ocas. Ono celkově, všechny mláďata mají jiné zbarvení než dospělí jedinci u dravců. A vám to vysvětlím. Je to z toho důvodu, že když se orel bělohlavý dvoří samici a staví spolu hnízdo. Tak, vidíte, sova sedí na větvi, ještě by se měl utočit především. Vždycky otočí hlavu. Nebo jo, letí. No, teda, bylo. Vždycky dělejte zásadně hlavou napřed. Nesmíte to udělat naopak, protože ten ocásek by se vám špalil v krku a proti srsti nic nejde, jo? Arno, ještě můžeš to ukázat. Už jsem to slíbil. A proč ne? Vidíte ocásek na poslední, jo? Tak sokolům, tam jim včera zebral kousek masa a už to zkouší, jestli tam něco nezapomněl. Mají tam tranku v tribuně, mají tam Roni, podívej, tady je tatranka, pojď Roni, pojď sem. Roni, pojď, tady mají, pojď. Ježišmarja, on tam má schovanou... Tady to mají, no, holčička, podívej na to, no. No je to vytáhaj z obalu, normálně. Pojď, Roni, teď je psychologická válka, to ještě neměl celou ta tranku. Je to jak prchá, jo? A to si můžete dovolit jenom s přežraným krkavcem, jo? Který prostě nemá důvod tu úplně. Vidíte, kolega honem za ním běží, aby mu to zebral, jo? A on prchá. Ale vidíte, jak prchá, jo? On prchá tak, aby prostě jsme na něho nemohli, jo? Na střechu, na strom, na druhou... Ne, já mám hlas od rána. Tak, chceš dělat tohle, spokojený. To je vítko za Roni. Já ten je strašně přitulnej. Podívejte se, jo, asi ho můžu takhle hladit po hlavice, po břišku. Chcete si někdo pohladit taky? Tak pojďte, kluku, pojď, ty chceš takový první, pojď, tak nejsilnější. Počkejte holčičky, jo, počkejte, on je velký, on hodně vydrží. Au. Je tak krutý. Po břišku. On se nenechá. Thank you. Ale podívejte, takhle se hladí, hoděcka, já to ještě jednou ukážu, jo? Takhle se hladí po břišku, jo? Po břišku, opatrně. Ježi. Taky drací. Já už brečím. Děti, máte vzpomínku? Nešát na cizí ptáky. Marku. Ale neděle to nás tak nebolí. To nás tak nebolí. Dezinfekci. Sanitku. No. První průlet, otočka, on teď musí zjistit, že i když se vrátí po půl hodině, že to tady nemá snadný, ale on je koumák, on to zná. Jděte, teď na mě hraje zase, že mě nevidí. Tak, Sony, pojď. Tak, teď ho překvapím a má to. Ten tomu valí oči. Tak takhle je ta radovistá do pohybu, ale on to dokáže, začíná poslední dobou šidit. Já ho zaskočím, zítra je pondělí, nepoletí, v úterý ho nepustím.
No taky to bezva. Hele, je to hada. To je hada, ten tak gumovej, já to se vám dívej, já nic. A já ještě vysvětlím, co budeš dělat, jo? Já půjdu tam na druhou stranu, my tam máme takovou potvoru motáka po kotě. Já ho na tebe vypustím, on na tebe bude útočit, ty se tam rozběhne kalouku. Jak říká Tomáš Vtíka, takže rozběhneš se strašně rychle. Budeš tam kličkovat, uskakovat, jo? A kdyby s náhodou neuskočila, víš, co se stane, ne? Já si to řeknu, podívej. On tady toho hada, víš, jak máš takhle, chceš ho držet, toho musíš podržet. On chytne toho hada, ten moták, když pak chytne tady tu ruku, začne z tebe stříkat krev a za chvilku to nebude. Jak zrkne, to je bolo, tak to máš říkat. Já nechci od něm typat. Aby se to nestalo, jo? Aby se to nestalo, tak já tě řeknu, až přijde ti nejhůř tam vzadu, jak budeš stříkat, až ti bude nejhůř, tak já zavolám, zahoď hada. Co uděláš? No to hrandám, já ten nemám bol. Co uděláš? Zahodíš ho? No to bych ti doporučoval. Zahodíš hada, zahoď, hada, zahodíš hada, nechaj to mezi lidi, jo? Takže co prostě ještě vyzkoušet, tady máš kolegu. On ti to ještě vyzkouší to s tebou, aby to opravdu sedlo, jo? To je holčička? No, holčička, holčička jsi, jo? No chlapeček. Máš kolega, je tady někdo? Pojď za náma, ty vypadáš od vámi. Tak bys za maminkou, jo? Tak jsi tady vyskočil, zatleskl ty. Ty jsi taký? Dobrý, a víš, o co jde? Víš, o co jde, jo? Tak dívej, tak to nacvičíme, jo? Dravé zeti a jak si čím, zahoď hada! Ne, toho musíš zahodit, jo? Jak si čím, zahoď hada! Hm? Čup. No, to je ono. Neboj, on tě donutí rychlejší činu. Ještě se nestalo, že by to někdo dlouho držel, jo? Ale po jinou věc, jo? My s tím hadem blbneme od revoluce, jo? To je prostě úžasná akce, to jsme tak jenom náhodně na to přišli a pak to děláme. A volá kluk a já mu říkám, dívej, až ti bude nehu, zahodíš hada a on. Kam, rozumíme si? Mhm. Ale na něho letí a jak si čím, zahoď hada a on, jada! On tam je Němec. Tak dívej, holčičko, vem hada. Umíš česky, jo? A umíš hodně utíkat? To se ještě uvidí. Tak dívej, jo, tamhle je ta potvora, my se všichni bojíme, jo, já prchám. Utíkej na louku, utíkej na louku, utíkej, utíkej. Tam máš výhodu, nesvítí slunko. Tak, utíkej doprava, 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 no, doprava. Zahoď ho, zahoď ho. Pět, dva, čověče. Podaně si ho pro lidi, ty moták pochop, jo? To není žádný káň. Já bych ho neublížila si, že jo? Tady vám dostaný, jo, bažanta. Proč já se tady celou zimu namáhám, abych tady stavěl budky kachnám, jo? Když mě to pak na jaře vyzběraj motáci. Kde mám tu pušku, aby snížil ty počty těch motáků? Ona ta ochrana přírody se musí dělat s rozumem. Ne, že všechno budeme chránit a za 10 let to budeme střílet. A moták je příkladem úplně geniálním. Na hnízdě motáka se našel roztrhanýho skřivana. To je tak vynikající letec, že když ho žene krahujec, tak si ještě zpívá. A moták ho překvapil na vajíčkách na zemi, jo? Skřivan hnízdí na zemi. Tak sledujte, tady máme naštvanou orlici. Startuje, kolega ji odhazuje, aby nabrala rychlost, ale ona si ji stejně vždycky zbrzdí podle sebe, jo? Jdete to otáčí, ten orel má tenhle důstojný, když fouká vítr, tak ho to krásně nadnáší. A všimáte si, že nikam zbytečně nespěchá, jo? Já ji nemám. Tyjo, předtím ať to... A dosedá, výborně, povedlo se. Přišla z nory a běží po louce. Teď zjistila, že jde o život. Nadskakuje a má ji. Ozivlo. Nejlepší na tom je, že jste viděli, že ten orel tu lišku chtěl ulovit. A neutíkej. Výborně, můžeme na tleska. Pohledu se. Po křížku se musí hledit, jinak on neodletí už teďka. Dívej, už je naštvaný, už je naštvaný. Drž ho pěkně, ukaž mu rukou, Harry, leď na ten posed. Jsi srozumitelně, minulé holčička, leď na posled, jo? Já nechtěl letět, jo, takže... Výborně, povedlo se. Tak, kdo je další? Už letí. Výborně, můžeme dát dneska. Zase mi povedlo.
druhý, ne, to už je druhý, jo? A to ještě jízení, to. Včera ráno tady byly dvě holky a kolega říká, řekni, Harry, leď na posed. A oni, Heli. A on říká, ty neumíš R? Ne, tak jsem vzal druhý, jo. Heli. Říkám, to je dobrý, jo. Tak, už letí. Výborně, můžeme zatleskat, že se povedlo. No tak se chtěla asi, ale tak musíš. On je hodný. Lenka kávě, to je Harry, víš? Oči, míří mi na oči, výborně. Ten byl taky dobrý. Já mu říkám, nemáš strach? A on, no, trošku. Já říkám, pojďme si, prohlídeme si je. Tam si je budou hladit. My si je prohlídeme. Nechci si pokřidla, jediná musíš pokřidla. Tady bylo. Tak kde já budu fotit? Nedávejte to, prosím. Tady ne, to je. No, to nebyl. Se nepoblíž. Co je pohoda? Mně se to fajn. Co se směli? Na Karince je vidět, jaký má z toho zážitek. To řeknu ve škole. Počkej, to jde krásně vidět, mamko, tamto. Dej mi fotě, jak to... To je právě to, co se hledí, ono popředu, tak musíš být. Je ti dobře? Mhm. Ještě za chvilku typujem. Kapitáne. Řekni, co řekněte, co uznáte za vhodné, nemusíte třeba úplně všechno. Tak narušil celé ty ostatní. Takže teď se nacházíme na Černé Dý, což je původní koryto řeky Dý, ještě před vybudováním novomlýnských nádrží. Možná tady někdo znáte trošku. Za náma byly vybudované v 70. letech novomlýnské nádrže, které vlastně narušily celý ekosystém lužního lesa, který je okolo nás. Většina vody byla převedena do nového regulovaného koryta, který je vlastně 300 metrů po levé straně. A tady ten pal, který to je tím pádem úplně minimální, tak hladina spodní vody tady klesla až o metr, čímž ten lužní les tvrdí, protože už tím kořenovým systémem, který si vybudoval, a tu spodní vodu nedosáhne a pomalu usychá v ní svůj charakter. Pak nám to tam vylez z hlavy.
už se nechtějí fotky. Nechtějí? Kristi, zůstaň tam, ještě tam nemáš lézt. Ano! Už si ho chtěla. Pomalu, ať nesklouzneš. Kristi! Nelez tam! Já nechci vidět, až spadnu. Kiki! Dom mi kouše. Tady odsaď Narazili jsme do Prahy. Thank you.
přišli. Tady všude bydlíme. A když piknik, tak piknik. Ty tak ty? Ono to řekl? Netoč! Teto je to na tobě. Seda ráno. Kristýnka má zmrzlinu. Ale nevíme jakou. Asi jahodou. Teďkom půjdem tak nahoru? Plno stánku se objevilo na náměstí. Maxi Barounský tach. To je lom u Koněpůlských jeskyň. Ještě se tam pracuje. A na druhé straně pokladny sedí v hospodě jako vždy známá partička. Vystoupili jsme se hezky. Kristi! Tak pojďte, všichni máme... Já všechno řeším. Já to musím mít složitý, já nemůžu mít jednoduchý, to musím mít složitý, pak mě to baví. No na poslední chvíli, to je nejdrastičnější. Tak přesně, takže já bych vypadl vůbec, já to vím, proto jako nehrozí. To ne, já tady jsem Lanku má novou Miracle. No, tak to, no, to mám nastříkanou. No, tak Miracle má. Tak já mám byla růžová, no. A teďko mi je modrá, nebo jaká, jaká je barvy? Ne, ne, růžová, tež ale je? Taková, taková sladká růžová, jako jahodová růžová. No a není to ta stará? Ne, novinka. Jo, protože oni mají to Miracle ne. Růžové už dlouho. Mají, mají. Ale to... Kde pak asi je ten hodinný pivovar?
tady ho máme. Uprostřed šratiště.